začne fotit. Koukám, odkud je to lepší. Na jakou to mám na stranu, z jaký stranu to nejlepší? Vidíme nějaký podlato. Jak jsou ty sestřičky a pokud. Co dobrý? Jo, super. Nebo takhle, počkej. Pojď do světla, teď tě nevidím vůbec. Co dobrý, ne? Jo, počkat, jo. Přehnaný. Jo? Jo. No tak chodí do školy. Proč chodíš pod dál, jo? Se bojíš, vej? Že dostaneš. Ne, promiň, bacha má ze slovo, aby ses nezabil. Co děláš? Můžu jít se slyšet. Hledáš světlo? No, tě natáčí možná. Jo. Mhm. Ty to máš natáčet, no.